Vydávání nových občanských průkazů probíhá bez větších problémů. Vsetínská virtuální univerzita třetího věku má za sebou první semestr. Křen Frenštát porazil Manchester Zubří a vede okresní soutěž ve futsalu. Dnes je úterý 10. ledna, pojďte se s námi podívat, co je na Valašsku nového. Od 1. ledna letošního roku platí novela zákona o občanských průkazech. Žadatel si může zvolit doklad se strojově čitelnými údaji a s kontaktním elektronickým čipem nebo bez čipu. Na to, jak vypadala situace na městském úřadě ve Valašském Meziříčí, se podívejte v následující reportáži. Za první tři pracovní dny přijali na Valašsko-Mezříčském odboru evidence obyvatel a občanských průkazů přes 120 žádostí o nový typ elektronického občanského průkazu. Novela zákona přináší několik zásadních změn. Pro občana to znamená, že nemusí vyplňovat žádost o tento občanský průkaz a ani si nosit fotografie. Fotografie i žádost je pořizována přímo úřednici na úřadě. Novinkou v této oblasti občanských průkazů je ještě to, že vlastně občanský průkaz mohou mít i děti mladší 15 let a za poplatek 50 korun. Žadatel si může vybrat ze dvou typů nových dokladů. A to buď s kontaktním čipem, anebo bez kontaktního čipu. S kontaktním elektronickým čipem je občanský průkaz za 500 korun a bez kontaktního elektronického čipu je zadarmo. Do průkazu již nelze zapsat děti ani manžela či manželku. Nový průkaz velikosti platební karty dostanou všichni, jimž skončila platnost stávajícího dokladu. Já mám propadlý občanský průkaz, takže musím vyřídit nový. Protože mi byl odcizen občanský průkaz, tak mi to donutilo si jít vyřídit nový a už u toho jsem si chtěl vyřídit ten nový, ten s tím čipem. Počáteční nápor zájemců o nový typ dokladu se podařilo pracovníkům mezříčského odboru zvládnout i přesto, že první den kolaboval centrální evidenční počítačový systém. Občany jsem se snažila uklidnit, vysvětlit jim situaci. Teď vypadá situace jako sklidněná a systém zatím pracuje jako v pořádku. I když se nejedná o plošnou výměnu občanských průkazů, nebo stávající zůstávají stále v platnosti, počet žádostí roste i při zahájení turistické sezóny. Na stejném oddělení se totiž vydávají i nové pasy. Nenechávejte proto vyřízení svých dokladů na poslední chvíli. V závěru loňského roku absolvovalo úspěšně 12 vsetínských studentek a studentů virtuální univerzity třetího věku při Masarykově veřejné knihovně svůj první semestr s názvem Astronomie. Systém přednášek se osvědčil a tak knihovna plánuje otevření druhého semestru s názvem Etika jako východisko z krize společnosti. Virtuální univerzita třetího věku ve Vsetíně má úspěšně za sebou první semestr. Absolventi seniorského věku pravidelně docházeli na přednášky do Masarykovy veřejné knihovny. My jsme konzultačním střediskem zemědělské univerzity a první semestr, který se konal, byl na téma astronomie. Zúčastnilo se ho 12 lidí, kteří opravdu celou dobu chodili, absolvovali tento semestr a dostanou teďka pamětní listy v příštím týdnu. Od 1. února začne probíhat nový semestr, Etika jako východisko z krize, myslím si, že téma výsostně aktuální. Přednášky probíhají formou promítání natočeného videa, takže přednášející nemusí být na přednášce vůbec fyzicky přítomen. A v závěru té přednášky účastníci vyplňují test. Napřed ho vyplňují společně, což je pro ně ohromně příjemné a zábavné. A vlastně ta skupina, která se tam schází, už si vytvoří takové jakési společenství a diskutují o těch otázkách v tom testu. Obvykle je někdo, kdo třeba opravdu je taková vůdčí osobnost, v tom tématu se více vyzná, ostatní s ním diskutují. A potom vlastně každý ten účastník vyplňuje podobnou variantu testu ještě doma a vlastně za vyplnění těch testů potom dostane ten pamětní list. Do dalšího semestru se mohou přihlásit jak posluchači, kteří absolvovali už první semestr, tak i kdokoliv z řad veřejnosti. Druhý semestr bude probíhat od 1. února, takže je potřeba se do 26. 27. ledna přihlásit, abychom měli přehled, kolik lidí vlastně se bude účastnit. A potom bude probíhat po dobu dvou měsíců každou druhou středu v měsíci od 9 do 11:30 zhruba. Dopoledne. Po absolvování dalšího semestru si posluchači budou moci vybrat následující téma přednášek, které jsou zpracovány multimediální formou, jako například lesnictví, vývoj a současnost Evropské unie nebo vývoj informačních technologií.
Galerie na Radnici v Rožnově pod Radhoštěm otevřela svou první letošní výstavu. Ta prezentuje nejlepší fotografie z fotosoutěže Valašská krajina, doplněné nesoutěžními snímky dvou autorů, Gustava Baigra a Františka Novotného. Více než 500 soutěžních fotografií hodnotí každoročně porota fotosoutěže Valašská krajina. Nejlepší snímky jubilejního 10. ročníku jsou od středy 4. ledna k vidění v Rožnovské galerii na Radnici. Nemusí to být bezpodmínečně fotografie týkající se krajiny, může to být o lidech, kteří zde žijí, může to být o přírodě, která zde je. Stalo se už tradicí, že soutěžní snímky doplňují fotografie autorů s dlouholetými zkušenostmi. Za těch 10 let se vystřídala již celá řada fotografů. Já jsem moc rád, že pro letošní rok se podařilo zapůjčit fotografie pana Baigra, který dlouhodobě fotografuje v oblasti Jablunkova. Ten se amatérské fotografii věnuje už 45 let. Na výstavu vybral cyklus věnovaný přírodní rezervaci Mionší. Chodím tam od roku 63. Většinou s fotoaparátem, protože jsem povoláním lesní inženýr a tam jsem chodil převážně hodně služebně do těchto míst, samozřejmě s fotoaparátem. A člověk se na to dívá trošičku jinak. Je to lesnický chrám, chrám lesa Mionší. Tak se chovám jako v chrámu. Dalším vystavujícím je František Novotný. Jeho tvorbu prezentují fotografie ze světa koní. Jde spíše o takové civilní fotografie ze sounáležitosti člověka a koně. A mimo jiné i podkováři jsou tam, takže si myslím, že je to tematika, která by mohla být i divácky zajímavá. Výstavu Valašská krajina pořádá HKO Beskydy, město Rožnov a T-klub Kulturní agentura. V galerii na Radnici v budově Rožnovského městského úřadu budou snímky vystaveny do 27. března. V prvním letošním zápase hostil Vsetínský mladší dorost hrající Elliot Extraligu na domácím ledě Celek HC Vítkovice Steel. Hostům v modrých dresech se v první 20 minutovce dařilo a zásluhou Slánského ve 13. a Kavky v 16. minutě se ujali vedení. Domácí na svého tabulkově silnějšího soupeře nestačili ani ve druhé části, i když se jim podařilo ve 13. minutě z hole Tydlačky vsítit alespoň jednu čestnou branku. Byl to ovšem vítkovický Kavka, který takto znovu posunul hosty o dvě branky do vedení. Hned v úvodu třetí třetiny se o dokonalý rozklad v domácích řadách postaral svou rychlou trefou opět Kavka. I když se žlutozelení následně vypíjali ke snaze o dorovnání nepříznivé bilance a dokázali hosty na nějakou dobu zatlačit do jejich obraného pásma, z občasných pokusů o střelu se jim však kýžený povzbuzující prostředek v podobě alespoň jedné branky vyronit nepodařilo. Byli to naopak vítkovičtí, kteří vsetínský útok 8,5 minuty před závěrečnou sirénou dokázali přetavit ve vlastní steč, kterou úspěšně zakončil Rudl. Další rozpačité útočné pokusy, ať na jedné či na druhé straně, už nic nového nepřinesly. Vítkovice si proti bezzubému domácímu celku své vedení ubránili a vyhráli tak celkově nad Vsetínem 5-1. V neděli zajížděli žlutozelení do Olomouce, kde se na nich domácí vyřádili vysoko 12-6. Futsalové týmy Křen Frenštát a Manchester Zubří na sebe narazili v dohrávaném 5. kole okresní soutěže druhé třídy. Favoritem byl frenštátský Křen, hraje v bílých dresech, který se pohybuje v popředí tabulky, jenže začátek zápasu patřil zuberským futsalistům. Hned svůj první útok proměnili ve vedoucí gól. Z pravé strany se trefil Janošek. Chvíli na to mohl Janošek po přihrávce Skalky zvýšit náskok Manchesteru, jenže tentokrát nemířil přesně. Na začátku 10. minuty zastavil brankář Zubří Hrachovec nájezd Košelíka, k vyraženému míči se však dostal Bordovský a srovnal stav utkání. Manchester byl přesto dál aktivnější a častěji se dostával do šancí. V 11. minutě frenštátský golman Kubečka na poslední chvíli vykopl střelu Pešáka. Chvíli na to už překonaného Kubečku zastoupil na brankové čáře Badáň. V zápětí musel brankář Křenu čelit nebezpečné střele Vodárka. Závěr této první půle však patřil Frenštátu. V 18. minutě prošla nepovedená střela Košelíka Hrachovcovi mezi nohami. Laciný gól zlomil odpor Zubří a Křen těsně před koncem poločasu přidal třetí branku. Po přihrávce Košelíka pohodlně skóroval zcela volný Střelka. Křen Frenštát nakonec porazil Manchester Zubří 5-2 a stříbodovým náskokem vede tabulku. Událostmi ze sportu dnešní zpravodajská relace končí. Mějte hezký den a zítra opět na viděnou.